Rozhodčí zmínil nějaký základní pravidla. A teď trefil. Oba dva přestřel. Oba zkušenáci jde vidět už podle pohybu. Zadní. Jaroslav znova začíná zadní. Ze startu. A tak ten se nezvedne. Bíhal vlastně vážný. Kdy bylo? Vážení bylo včera. A teďka vidíme velký šmelc a Patrik teda rozkrauloval teda hnedka ze startu a Zvedák. Zvedák přidal ještě. Teď to tam trošku Počkáme do pauzy s tím vážením. OK. A znova to rozkrauloval, aby jsme se pauzy dočkali. Znova tvrdý přední hák. Teďka rošmelcoval i v rohu pytel. Teda bez těch rukavic je důležitý. Asi. A tvrdá to zatrefená, ale Patrika to nezastavil, až kroutí to dál, ale je... A jsme v klinči, teď tam Zvedák prošel, mě přišlo. Znova další Zvedák. Háklevi přišel, teď tam... Tak to musí znát. Teď tam do toho hodně skočil. Levej hák. Teďka Alexandra převzal. Vím se o tom udělat to dobře, aby to bylo co nejlepší pro tebe. Ne, co je podle pravidel. Samozřejmě, viděli jsme. V Tyrkisovém rohu Patrik Baterius Rivo! Si teďka vlítnou. A je to tady. Jak to vlastně bylo. Nicméně kluci. Ale vidět, že kluci... A teď znova chytl. A znova tvrdá. Adam znova toto tlačí. Teď si nemyslím, že by to byl knockdown, že tam spíš šlo do té hlavy, to bolí víc. A teď zadní. Zase otočení. A zadní hák trefenej. Dva přední přiskočený. To bych neřekl, že byl knockdown. A to má. Ale teďka teda závěr ještě přišel udělat. Asi... Z těch soupeřů. Přesně tak. Pěkná zadní. Teď trefil. Zadní trefil. Začíná pravoza, bude poslední 10 uklapáno, tak vidíme, jak bude chtít, jak si myslím. Trefuje tam. A Rustam teďka hezký propadl. Šuznul zatím na tu blok. Rustam teď trefenej zadní capák a trošku už... Oleg Serduk z Tyrkisového rohu! Boxerský je a podívejte se na ten krásný pohyb na těch nohách, dopředu, dozadu. Tohle je vidět, že... Teď si dokázali Lacina povolit, ale šel dopředu. V tom povolení dává ještě úder. Lacina teďka, nevím, jestli něco chytl nebo jenom zakopl. A Bogaš ho tam v provazek trefuje, ale Lacina vrací. Hezky i ty fejkuje, když si všimneš. Teďka rozhrává, hezký pohyb na tělo. Teďka ale Lacina. Hezky. A máme tady, ale ten je hodně otřesený. Tohle bych určitě ukončil. To se ani nezve. Pojď, Ajmo, odtečí, Zvedák, otočil, Zvedák! Čtyři direkty, ano! Zvedák!
Pravej zvedat! Pravej! Zvedat! Pravej zvedat! Z Černého Rohu František Drvota. Nova tam zastříhá si, ale Teda, dobrý sidestep, dobrý povolení, ale trefený. hezky. Teď po promachu tvrdá zadní. Ja. Když se to trefí, tak opravdu bez těch Konec. rukav. Bez těch rukav. Vidět, že kluci se toho nebojí hned od začátku a Jirka Císař mi přijde. Je rozhodčí, zmínil nějaký základní pravidla, co bychom se, ale stačil se vrátit. Dobrý tref na zadní. Martin Lojda to chce zkracovat, aby našel ten a teď dostal do tlaku. Cizaře a Šantaj z toho spadl. No tak kluci ne. Au. A zase Lojda hezky. začíná tlak. Teď má Císař docela problémy v rohu. Otřepat. Hezký povolení a vracel zadní. Z toho otočeného gardu. A znova tvrdá. A teď trefil. Oba dva přestřel. To byla trefil. Knockdown to byl teda parádnický. A znova ta zadní rovná, tam dlouhá chodí. A znova zadní. A teď to... Trefil to i z druhé strany Lojda. A máme konec zápasu. A tady zase ta síla bude. Dominik trefuje zadní. Přijde mi, že to tam dobře uhluje a že mu ta zadní chodí mimo ruce z boku. A teď ho zasypává zde a... tam... Tak jenom znova zvedá, dobře trefuje tady. Takže kdyby měl problém s rukou, No, s ramenem, aktuálně má problém s rovnováhou spíš, takže... se trpí na rameno. A Dominik vítězí, proto rychle nebo to bude strategická bitva. Arsenal! 4 rychlý háky od prsa. Hezky. Martin to dá do toho. Mají radost. Znova do toho Martin skáče. A přední má hodně. A trapený přední hák od prsa. Už se to může A táhnout. znova dlouhej. Dlouhej než další. A znova tam rozjel ten kafe. Dlouhá zadní. To přidalo a jde dopředu. A znova. Váhy. Tam chodí často. A znova Se padlo na tu zadní čelist. a zadní hák. A znova přední. Často. Zatím ještě nebyl, tomu rozumím, ale jak to, aby si s tím, ale teďka už jsme trošku přitvrdili a zrychlili tempo. A teďka trefenej zadní rovná. Ty se mnou! David Gregorský!